Ahoj, tady Pavlína ze stránky Sebevědomí. Aby bylo jasno, já tady jsem primárně pro muže. Ženy, které mají nějaký problém, tak jsou ochotné o tom mluvit s kamarádkama, s rodinou, jsou dokonce schopné vyhledat i odbornou pomoc. Všeobecně ale muži, kteří jsou už od dětství vedení k tomu, že musí být silní a že muži nepláčou a podobně, tak ty si svoje problémy drží v sobě a málo kdy najdou odvahu říct veřejně, hele, je to na levačku, nevím si s tím rady, jsem zahnanej do kouta, je to pro mě těžké, prožívám emoční stres, nabaluje se mi na to obrovská spousta dalších problémů, které mě brzdí v rozletu, protože. A já cílím přesně na tyhle ty lidi. Hledám lidi, kteří jsou spokojení po stránce kariéry, ale po stránce soukromí jim to z nějakého důvodu neklape. A to, co nabízím, tak je vlastně poradenství, můžeme se podívat na to, co vás brzdí, jestli je to komunikace, jestli je to něco hlubšího, co můžeme spolu rozplést. Spoustě lidí bude stačit i jenom to, že je vezmu za ruku a nějakým způsobem s nima projdu procesem, který jim přidá, řekněme, na fyzické přitažlivosti, protože spousta lidí se obrovsky podceňuje v tomhletom světě kultu těla, kdy první pohled na fotografii rozhoduje o tom, jestli jsi nebo nejsi žádoucí. Žádoucí jsi. Jsi dost dobrý. Ale pokud se budeš pohybovat na neplacených seznamkách, kde vlastně nereakce a nekomunikace je nepostižitelná, pak nemůžeš zažít úspěch. To znamená, ty se musíš dostat do stavu tak, aby jsi víc věřil a musíš se dostat do prostředí, kde jsou lidi jako si ty, kteří to seznámení myslí opravdu vážně. A s tím já ti chci pomoct. Chci ti pomoct, aby se cítil líp. Chci ti pomoct, aby si s sebou nepřenášel traumata a chtěla bych, pokud o to opravdu budeš stát, aby ses reálně mohl seznámit. Můžu tě provést tou cestou. Samozřejmě ten vztah s tebou nebudu žít a nebudu ho určitě prožívat za tebe. Tak to nefunguje. Ale můžu ti pomoct.